Čau ty lidi, čau ty DPG members. Máme tady Lorda Lithioraxe. Je tam třicítka Unika. Takže to bude docela zajímavý, je to April's joke, prostě to, že teď máte kapsly Lithioraxe, máte, bude se spavnovat všude, bude úplně všude všechno dělat všem. A měl i to prostě Lithiorax Unika, takže úplně super. Takže úplně jako nejvíc Brutus. Ježiš, no je to fakt přerostlá gorila. Ty bláho. Priority Rampage? Really? Ty krávo. Jak to je krutý, jde to zabít? Co má teď? Cože? Ty krása. Tak to je hodně krutý dinosaurus. No tak tohle to byla věc, která mi absolutně nevyšla. Instant rampage. Ale už vím na něj taktiku, což je hlavní, prostě musí vykrvát se, tak úplně do mrtě. Takže znova, pokud číslo 2. Je to fakt hodně těžký. Tak jo, pokračujem. Takže jsem vyměnil trošku tým, bude to prostě muset jít přes krvácení absolutním způsobem. A hlavně přes blok. Takže tímhle způsobem, protože má prioritu, tak... Myslíte si, že dá prioritu, znamená prioritní prioritu, prioritu rampageovskou prioritu. Těžko říct. No, doufám, že tu prioritu dám. Dalí. Takže nic. Kolik to má speed, proboha? To je blbá. 132, no to je rychlejší než ty. To mě. Tak to je ale oblubný. Ha, já jsem prosekl rampage. Za 500, počkat, co? On to má 60% armoru. Cože? To je jako vážně. Tak jsem to udělal ještě jednou dobu, jako fakt. To je tak krvácení ze srap in swoops. Počkej, on je imunní. Teď to nemůže v tom případě jít. Tak já to asi vzdávám jako... Nevím, co proti tomu, absolutně nevím, co proti tomu. Jestli to je april, já doufám, že mi prostě ty peníze vrátí. To je dost blbý april. No to spíš nepotřebuji, pak na to kašlu, ale... Takže má to armory. Nefunguje krvácení, fajn. Mohl jsem tak jako kolem začátku, že jo, logicky. Takže trikosaura. Toho dále toho. No, když budu mít kliku. Já to zkusím ještě jednou. Tak. Jo, ono taky retry, když to zkoušíte znova, tak vás to stojí jenom $5 zkoušení znova. Místo není to 20, 100, 1000, ale to vždycky pokaždý pět a já to zkusím, prostě já ho sundám, parchanta. Je takhle, já to doufám, že to dám se sklouky, sice mi ten klouk může sundat. Ale já jsem lepší než on.
Ne, nejsem, ale... Sprinty po toho zkusím. Takže Erlikku do minus. Lord Fagot. Cloak. No je to fakt sumáš, jo? Tak fajn. Tak já ti narvu úplně drakoceratopse. Ten tě rozsekne, vejkůl. Hezky, 1700, skoro už to mám. On to dává jedenkrát spát. No to, co? On to má, počkat, jak swap? Swap Shattering Rampage, to je krutý, to je fakt hodně krutý, to je dobrý vtip tohle. Cloak, jasný. Dodge, teď ho porazím. Dodge? Hezky, jo, třikrát dodge. Hej, kámo, já tě mu strašně moc věřím. Ty to musíš tu levou vrbu budu porazit. 2000. Ty za kritikál, frér. Ono mu zbývá 1500 života. Ty vole, minus. No, takže mu zbylo 1000, dobře, zkusím to, protože jeden stojí $2, tak to zkusím znova, ale tak taky ta není úplně špatná. Jeden za 10, to je fuk, prostě $10. Tato taktika byla cool. Tak to zkusíme znova. A zkusím to znova. Jako proti tomu asi fakt nic lepšího, než tohle jako nedokážu vyhrabat, ale už mu zbylo 1500. A dám do toho $100 maximálně, to je asi tak 7-8 pokusů. Pár určitě. Tak Erliku do mě. No jestli je naskriptovaný. Jseš naskriptovaný nebo ne, frére? No nic, zkusím to jako předtím, že jo, samozřejmě. Já mám na instant rampage, to bude to zbytečný. No nic, tak to je jasné, to bude v pohodě. Si myslím, určitě počítal. Tak, Indoraptor. Cloak. Přemýšlím, že to tady potom... Jako zase na druhou stranu, je to konečně nějaká výzva. Au. Pojď hore. Já ti věřím, že ty přežiješ, že ten kritikál on nedá. No, ale mi nemusí dát kritikál, koukám. Nic, pohodně. Tak zase do chvíli. Tak to zkusíme za $20. A co jde? Zase tak, $10. A ještě furt v pohodě. Tak, takhle. A prostě takhle, no jako s tím fakt nic nedělá tady. Teoreticky, kdyby člověk měl samý třicítky, hodně štěstí a buk, tak to vyhraje. Přemýšlím, že to svat na toho drakorexe. Hezky, 1700. Už má jenom 6100 životů. Tak. Tohle vypadá super. Takže už má jenom 3700.
Ty na koho sázím nic, ne na Embora, teda sázím nic. Teda... On to točí, to znamená, teda... Priority strike. Jedná, priority. To je jasný okol. Repeč, pojď, točím to. 6000 si nedodíme, no, to je škoda. Ale to je to fakt slibý, už se tam blížení. Pak další pokus, no. Přemýšlím, jestli jako nepřeskočím rovno těch 50 pokusů, nedám sem až ten poslední, co vyjde. Další retry, zase jenom 10, tak ono nejvíc je 10, tak to je v pohodě. Já to prostě musím sundat, jinak mi to nedá spát. Já počkám, až já Drakorex první ranou kritikal a pak to vyhraju už. A nebo že bych tam dal Drakorexe, Drakorexe druhý generace. Všechno jen točit prostě. Tak co, já mám tam Indoraptora. A toho sázím všechno. Prostě jde to Rax, pohoda, v klidu. No tak zkouště omřel, no, stane se. Tak pojď hore, já ti věřím. Kritikál dáš. Za 7000. To je za 2. Vladí. No já to fakt asi stopnu. Zkusím to naposledy. Teda já to budu zkoušet asi celý den, ale... Takhle, takhle, takhle... Nejsi rychle, že tam stejně není, jak je to ochutná. To chce kliku. Musím počkat na štěstí a pak to dobře, dobrý. Jo, já si myslím, že prostě nejlepší je dát první ten a hnedka swapnout na Drakorexe, Drakoceratopse teda. Swap, nevím, kolik to bude. Kritikál, pojď. 1700. Tak, frajere. Dám Erlikurnu. Musíš dát Rampage. Tak to nedáme, no. Zase teďkon, ale už se vyplejtval, takže teď ten byl dáno trampič a tím pádem já tam krásně můžu dát. Cloak, vím, že on ho... On na prioritu, ne, nedá prioritu, on dá rampič. Já samozřejmě vyblokuju. Jak si to dává znova? Co to je za podfuky? Vlastně prioritu, proč ne? No nic. Já si pro dnešek končím, teda s natáčím končím, pak kdybych to náhodou nikdy dal, tak často let, tak dám určitě vědět. Tak jo, mějte se hezky a čaute.